Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači. Posloucháte Svobodný vysílač, odbyla 19. hodina, což znamená, že jsme tu opět my s našimi pravidelnými pořady v pondělí, středu a pátek v tomto pravidelném čase. A naším hostem, kterého jsme pozvali dnes do Svobodného vysílače, je Pavel Vinč, bývalý analytik finanční správy. Pavle, vítejte. Dobrý večer vám i vašim posluchačům. Mimochodem, jsem se naučil od pana Kalouska, hrozně se mi to líbí. Dnes si budeme povídat o založení takzvané daňové Kobry, na čí podmět vznikla, proč vznikla, zda se daří naplňovat její základní cíle, pro které byla založena, ale podíváme se na její začátky v odhalování takzvaného krácení daní ve světle dvou kauz. Tou první bude akce Zenon, i když to nebylo přímo pod gescí této daňové Kobry, ale bylo to pod gescí UOKFK, bývalé tedy. Z roku 2013, kdy se organizovaná skupina snažila ze státu vylákat tyto vratky DPH za minimálně 500 miliardy, konkrétně 550 milionů korun. A druhou kauzou bude navazující akce Elis z poloviny roku 2014, kdy se jednalo také o vratky DPH získané z prodeje tzv. Nanodisků nebo nanočipů, vyvážených dolárnaky na Kypru organizovanou skupinou zločinců a podvodníků. Zaměříme se detailně na zákulisí a průběh těchto podvodů, podíváme se na síť konkrétních osob, jejich vazby, tuzemské i zahraniční firmy, finanční toky a povíme si také něco o tom, jak se provádí monitoring, sběr a shromažďování důkazů na podobně zaměřené organizované zločinecké skupiny. Postupně budeme rozplétat kontakty, vazby, styky a souvislosti a rozšiřovat základnu množiny osob, která byla v těchto podvodech zapojená a větvila se až k pracovníkům na samotné finanční správě, konkrétně v tomto případě akce Zenon na Prahu 1. Prozradili jsme se, že jste se stal součástí týmu takzvané daňové Kobry, když vysvětlíme si, jak technicky vlastně vznikla daňová Kobra, že to vlastně není přímo hmatatelně nějaké kanceláře, budova, ve které by pracovali tito úředníci daňové Kobry. Daňová Kobra byla ustanovená někdy v roce 2013. Jak jste se na tuto pozici dostal? Protože když zazněla ta nabídka, zda byste šel do daňové Kobry pracovat, zastihla vás nepřipraveného, byla to nečekaná nabídka? Podívejte, Vítku, mě asi úplně nepřísluší, abych se vyjadřoval k tomu, jak vznikala, nevznikala, jaké měla mít poslání, či neměla mít poslání daňová Kobra. Já, u čeho jsem byl osobně účasten, o tom samozřejmě můžu mluvit, ale to ostatní jsou otázky asi na někoho jiného. Já jsem se k tomu dostal v době, kdy generální finanční ředitelství vedl zastupující generální ředitel pan inženýr Jiří Žulka, protože jsme se znali přes nějaké policisty, potkali jsme se a vím, že pan Žulka mohutně pracoval na založení daňové Kobry a myslím si, že je to jeho hlavní zásluha, že byla založena, protože on za to moc bojoval a myslím si, že za tohle by mu patřil ohromný dík, protože na tom byl největší kus práce. A já jsem se k tomu dostal, to bych popsal asi lakonicky jako slepý houslím, protože já jsem do té doby vedl bezmála 20 let firmu, která se zabývala vyhledáváním a zabavováním neplacených leasingových vozidel. Těch případů, těch aut, my jsme zpracovávali stovky týdně. Byl to v podstatě takový kafemlejnek na řešení těch záležitostí. A já jsem si vlastně celá léta nechával vlastně za své ty případy složitější, kdy se nedalo ty nájemce dohledat, kdy se jednalo o organizovanou trestnou činnost, kdy se auta brali na koníky a vyváželi se ven a tak dále, a tak dále. A vlastně po letech této práce jsem získal kontakty vlastně na lidi, kteří tenhle ten nelegální obchod nebo tuhle tu trestnou činnost řídili, zabývali se jí a žili z ní. A vlastně v době, kdy najednou leasingové společnosti ztratili o tenhle ten vlastně druh práce zájem, protože oni vlastně ty auta potom už nechtěli, byla to práce navíc a začali vlastně našli nový způsob řešení těch svých problémů s těmi neplatiči. Oni začali s těmi pohledávkami různě obchodovat a podobně. Tak najednou my jsme přišli o biznis, o práci, ale vlastně ty vědomosti a ty kontakty na tyhle ty lidi zůstaly a vlastně náhoda tomu chtěla, není zatím žádné kouzlo, náhoda tomu chtěla, že jsme se potkali právě s panem Žižulkou a
A prostě při hovoru tam padla nějaká jména, kdysi jak policisté, tak tady pracovníci finanční správy stěžovali, že nemůžou najít lidi, nebo konkrétní lidi, které tam jmenovali, a já jsem trošku zpozornil, protože ta jména jsem všechna znal, protože to byly všechno, jak já jim říkám, autaři a vyhlášení autaři z různých koutů republiky, a mně nepřipadalo tak nelidský úkol nebo neřešitelný úkol ty lidi najít, a tak jsem zvedl telefon a namátkou jsem jednomu zavolal a řekl jsem, že se má někam dostavit, a ono to zafungovalo. A v té době jsem vlastně dostal nabídku od finanční správy, zdali bych nemohl pro ně pracovat, protože asi se líbilo, že jsme schopni tyto lidi najít, protože, jak jsem zjistil, doba se změnila, autéři už přestali dělat auta a zaměřili se na daně, respektive daňovou trestnou činnost, která, když se nad tím člověk pak zamyslel, tak celku to i chápal, protože auto jsou přece jenom 2 tuny plechu, musí se to různě schovávat, měnit identifikační znaky a SPZky. A je to moc logistiky, moc práce. Moc práce, a tady u té daňové trestné činnosti si vyměníte 2 papíry a ihle DPAčko je na světě. Ano. Takže to bylo jednoduché. Co obnáší taková práce v rámci analytika finanční správy, kdybychom se měli lehce vypravit do zákulisí, protože tady není prostor pro takzvané solisty, kteří jsou zvyklí pracovat samostatně, ale je třeba pečlivě vyhodnocovat střípky informací získané i jinými členy týmu, tak jak probíhá cosi jako rozvržení úkolů v rámci nějaké kauzy tak, aby se nestalo, že 2-3 lidé budou pracovat paralelně souběžně na stejné větvi nebo linii toho případu a budou zjišťovat a nacházet podobné informace. Jak se provádí takovéto efektivní rozvržení úkolů členů týmu v rámci analýz na finanční správě? Na tohle to vám až tak úplně nejsem schopen odpovědět, protože já to řeknu trošku obecně a není to jistě prozrazování nějakých tajemství. Finanční správa, tak jako spousta orgánů státní správy, shromažďuje ohromné množství dat. Ta data leží, a pokud potřebujete něco najít, musíte hledat něco konkrétního, nemůžete hledat něco v něčem. A v podstatě jde o to najít nějaký signál, nějaký podnět o tom, že se někde něco děje, a pak už se na to ta data, které shromažďuje státní správa, v tomto případě finanční správa, tak už se potom hledá konkrétně. Ale tohleto, to jsem řekl tak si obecně, tohle není ten konkrétní případ, který jsem zažil já, nebo kdy jsem byl účasten já, protože já jsem vlastně měl takový štěstí, nebo náhoda tomu chtěla, nevím, že mně se podařilo vlastně získávat podněty z toho kriminálního prostředí. Já jsem to řekl hezky, podněty, ale v podstatě to byly udání některých lidí, kteří se pohybují v tomhle tom prostředí, kteří říkali, že tamti dělají to a to. A to bylo to prvotní, co vlastně celý ten proces nastartovalo. A samozřejmě nemohu říct, že jsem něco udělal úplně já, jako úplně a říct, to jsem dělal já. Zatím je práce i těch ostatních, kteří právě na základě těchto informací, těch prvotních, které se sice podařilo rozkošatit a seřadit a dát tomu nějakou, jak já říkám, štábní kulturu, tak ty na to navázali těmi konkrétními daty z údajů finanční správy. A není to vrcholně nudná činnost ležet desítky hodin v obchodním rejstříku, zanášet data do analystů? Tehdy ty systémy nebyly asi tak pod online kontrolou a propracované, jako jsou teď, takže mravenčí, nikdy nekončící dřina, a odpovědí na jednu otázku se vám otevře 5 dalších nezodpovězených otázek. Není to příliš jaksi nudná práce? Je, Vítku, já jsem úplně rád za tuto otázku, protože ten, kdo občas je přinucen z nějakého důvodu otevřít obchodní rejstřík, tak se mu to může zdát nudné, fádní a protivné a já nevím, co všechno. No to je úžasné právě. To není pravda. Jo. To zažíváte
opravdová dobrodružství. Tak musím to tak říct, protože samozřejmě pokud vlastně dá se říct, vaše hlavní činnost spočívá v tom schromažďovat a prosívat a hledat souvislosti mezi ohromnými objemy dat, a říkáte to správně, na to žádný softwarový nástroj není, na to máte svoji hlavu, tak najednou zjistíte, že to začíná do sebe zapadat. A ta práce je úžasně tvůrčí. Těžko se to za prvý popisuje a pro toho, kdo to nezažil, tak se to možná i těžko chápe, ale vůbec to není nudná záležitost. Je to velmi dobrodružné a velmi, řekl bych, uspokojující ve svém důsledku, protože když po x desítkách hodin máte před sebou naprosto přehlednou malůvku, kde to hraje tak, jak má, tak vám musím říct, že to přináší hodně velké uspokojení. Ano, taková euforie, já to rozumím. Ano. V roce 2012 se podle odhadů ministerstva financí kradlo na DPH 80 až 100 miliard korun ročně. Neuvěřitelná částka. Na čí podnět vlastně daňová Kobra, když tedy přihledneme nejenom teda finanční správy, ale hlavně k daňové Kobře, v roce 2013 vznikla. Odkud sešel ten nápad založit tento orgán, respektive propojení, sdílení informací mezi jednotlivými orgány? Vítku, já nevím, na tohle nedokážu odpovědět. Já jsem byl tomu dění hrozně rád přítomen, byl jsem proto zapálený a myslím si, že jsem odvedl kus práce, ale kde přišla myšlenka? Vím, že jsme se inspirovali jako Česká republika u sousedů na Slovensku, ale kde je ta prvotní myšlenka, já skutečně nevím, neznám ani vlastně to pozadí nebo takový ty tajnosti okolo toho. Já jsem přišel v tom okamžiku, kdy ta věc byla těsně před narozením a právě se rodila a byl jsem přizván na nějakou spolupráci. Čili asi nejsem ten pravý, který mám na tohleto odpověděl. Ty čísla, co jste tam říkal, já bych řekl, že byly možná ještě horší. A myslím si, že to jsem ještě optimista. Možná bychom si měli vysvětlit, a k tomu se právě dostáváme, z čeho se skládal tým daňové Kobry, protože jedna věc je vnitřní tým, druhá věc je externí spolupráce s dalšími finančními úřady, jako celní správa, analytici finančního ředitelství, finanční analytický úřad, možná mě napadá ještě odbor hospodářské kriminality, policie. Jaká je vlastně architektonika nebo rozložení té daňové Kobry, protože to není, jak jsme si řekli, přímo hmatatelná kancelář, kdyby byly vyčleněni nějaký extra pracovníci, kteří by byli noví a kteří by měli svůj vlastní státní orgán, institut, ve kterém by sídlili, ve kterém by pracovali, ale v podstatě to bylo jenom jaksi možnost zákonného propojení, sdílení informací mezi jednotlivými orgány finanční správy. Vítku, vy mi dáváte velmi záludné otázky. Já už jsem, a musím to opakovat, říkal, já jsem u toho nebyl. Já můžu asi jenom zopakovat to, co si každý, pokud bude mít zájem, najde volně o daňové Kobře, o tom, ne jak vznikla, ale vlastně jak funguje. Ale nemám problém to nějakým způsobem reprodukovat, akorát si může stát, že ta reprodukce nebude úplně přesná. Tedy, jasně. Daňová Kobra, respektive ta myšlenka je založená na tom, že spolu komunikují orgány státní moci a správy. V tomto případě policie, finanční správy a celníků. To jsou ty tři základní. A mluvil jste tady o finančně analytickém útvaru. Ten doposud patří pod ministerstvo financí, čili zase do toho jednoho z těch tří subjektů. A vlastně úpravou nějakých předpisů bylo dosaženo toho, že pracovníci těch orgánů mohou spolu komunikovat. Do té doby paradoxně finanční správa nemohla volně komunikovat například s policií o některých věcech. Aha. Mohla třeba komunikovat po zahájení úkonů trestním řízení nebo případě obvinění a tak dále a tak dále. Ale předtím to prostě nešlo. A daňová Kobra, když to tak řeknu, umožnila právě úpravou těch různých restrikcí, aby ti pracovníci spolu mohli komunikovat vlastně ještě dříve. A myslím si, že to je správně, protože na základě toho je odhalování a řešení těch podvodů daleko efektivnější. Ale pokud byste měl vy nebo posluchači zájem o tu
asi vyčerpávající definici a podobně. A je potřeba se obrátit jinam. Já jsem pouze malý praktik. Jak jsme si řekli, ještě v roce 2012, abychom se vpravili do toho období, o kterém vlastně bude pojednávat větší část našeho pořadu. V roce 2012 se kradlo doslova jako o život. Stačilo pořídit si 3 až 4 firmy, do jejich čela postavit nějaké bílé koně a na finanční úřad podávat daňová přiznání s žádostí o vrácení vlastně nikdy nezaplacené DPH. Byla to tehdy až taková hračka, nebo to popisuju příliš zjednodušeně? Já bych řekl, že jste to popsal až příliš složitě. To bylo tak triviálně jednoduché, že přitom, když to člověk hodnotí takhle zpětně, jenom kroutí hlavou, jak je to možné. Ale já myslím si, že nikdo ani ze zákonodárců, ani nikdo, kdo v té době ty předpisy a ty věci s tím související tvořil, tak si jakoby ani nedokázal představit, že to někdo tímto způsobem zneužije. Protože opravdu to základní schéma, které vlastně 2012 začínalo a vrcholilo vlastně v roce 2015, těsně předtím, než bylo zavedeno kontrolní hlášení, právě jako páka na řešení těch podvodů, tak to bylo tak triviálně jednoduché, že vlastně stačilo odeslat měsíčně finančnímu úřadu takzvané souborné hlášení, které se týkalo DPH a které vlastně neobsahovalo žádné konkrétní údaje o oplnění mezi těmi subjekty. A byla to vlastně jenom, řeknuli to hloupě a jednoduše, jenom změť čísel. Pár čísel a na základě toho ty podvodníci dostávali vlastně daňové vratky. S poukazem na tu jednoduchost, na kterou jste reflektoval, tak to mně právě není třeba jasné, proč třeba v těch letech 2010, 11, 12, 13, proč firmy tehdy v těch letech k žádosti o vratku DPH nemuseli dokladovat, z jakých faktur tu vratku vypočítávali. Protože úředník sice k tomu mohl tu firmu písemně vyzvat, ale to až když pojal nějaké konkrétní podezření a to se táhlo potom několik měsíců a pachatelé měli moře času zametat za sebou stopy během těch několika měsíců. Jedna taková jednoduchá věc a podvody s vratkami by byly velmi riskantnější, řekněme dražší a už by tolik nelákali přece jenom. Tak proč se to nedělalo, když se potom přikročovalo k těm dalším opatřením, jako je třeba kontrolní hlášení, ale i taková jednoduchá věc by mohla výrazně snížit ty úniky daní, ne? Já si myslím si, že tu otázku jste nepoložil úplně dobře, nebo že takhle to úplně není a nebylo. Co se týká DPH, tak jak jsem řekl, firma musela odeslat souborné hlášení, které obsahovalo jenom ta čísla vlastně, a na základě toho dostala nebo zaplatila, podle toho, co v tom souborném hlášení bylo, tak buď zaplatila DPH, nebo byla na nule, anebo dostala vratku. A samozřejmě to žádným způsobem se nedotklo práva finanční správy tu firmu kontrolovat. Ale firem hodně a pracovníků finanční správy samozřejmě málo. Ano. Čili všechny firmy plátci DPH odesílali tato souborná hlášení, ale jenom někteří se podrobili kontrole. To tak prostě bylo a myslím si, že na tom nebylo nic špatného. To je jedna věc. A druhá věc je, teď řeknu něco asi rouhačského. Pane Vítek, nebo Vítku, jsme v Čechách, bohužel. A všechno, co se tady nějakým způsobem zavede, uzákoní, opřede se to patřičnými předpisy a postupy. Češi jsou úžasný národ, oni povětšinou najdou, jak to obejít, zneužít a udělat tam nějakou skulinku. Myslím si, že my jsme v tomhletom směru premianti na světě. Čili já bych to, tak jak jste se to snažil, jakoby, aspoň z mého pohledu, tu otázku položit tak, abychom hledali tu chybu na straně státu, tak si nemyslím, až takže tam úplně byla. Prostě Češi se naučili to zneužívat, obcházet a na základě toho dělat nějaké podvody. A tak, jak to tady opět zase v Čechách bývá, to vymyslí jeden, pak druhý, pak třetí, ale pak není čtvrtý, pátý, pak je stej a pak už je tisíctej. To má raketový jaksi nárůst, no a pak
má z toho, myslím, spousta lidí těžkou hlavu. Ještě před písničkou, než se potom dostaneme ke konkrétním kauzám, které jsme avizovali na začátku, v rámci jakých komodit se tyto podvody na vratkách DPH převážně odehrávaly? Protože zatímco podvody se kolem roku 2010 odehrávaly převážně na, nebo především na pohonných hmotách, ale v roce 2013 se zavedly takzvané kauce u distributorů paliv a podvodníci se proto soustředili na jiné rychloobrátkové komodity, bychom řekli, jako elektronika, maso, dřevo a tak dále. Bylo to tak, protože v tom roce 2013 v rámci té akce Zenon, kterou budeme probírat potom v zápětí, tak tam se jednalo o naftu, takže to byla taková, řekněme, poslední záležitost, než se tedy ti podvodníci přiorientovali na jiné segmenty zboží. Podívejte, každá ta doba, když se pojádáte trošku do historie a zajímá vás to, tak vás to musí trknout a najde tam každý. Zažili jsme všichni takovou éru lehkých topných olejů, vystřídala to nafta a je to vždycky něco, kde právě se té komunitě těch darebáků podaří najít nějakou skulinu, případně nějaký postup, kterým co si obejít, nahradit a očůrat, když to řeknu úplně česky. Jasně. A v okamžiku, kdy ten stát zareaguje, a také jste správně řekl, v případě nafty, VLTOčka byly daleko, daleko dřív, v případě nafty tam snad ani nešlo úplně o DPH, ale o spotřební daň, a to je jedno. V případě nafty stát zareagoval, přijal nějaká opatření a naráz vlastně ta činnost už nebyla tak lukrativní, bylo tam nějaký riziko, musel jste investovat tu kauci a tak dále a tak dále. Tak všichni přemýšleli, jak to bude dál. Přišlo DPH, nebo bylo DPH. A vy jste se ptal, jaké komodity vlastně byly jakoby nejpoužívanější v těch podvodech. Uh-huh. Asi jako si myslím, že opět zase nejsem ten, který by to měl úplně zodpovědně jakoby na to odpovědět, protože já můžu mluvit jenom z toho, co jsem viděl sám na vlastní oči, nebo to, co jsem zpracovával, ale odpověď na tom případě je hrozně jednoduchá. Všechno. Naprosto všechno, protože ten základní to schéma toho podvodu bylo jednoduchý. Šlo o to, cokoliv vyvést do zahraničí. To bylo to základní schéma. Vývoz. Protože daňový řád jasně říká, že zboží pořízené zde v České republice, vyvezeno do jiného členského státu Evropské unie, je osvobozeno od DPH. Takže vy z DPH nakoupíte a vyvezete ven a stát vám vrátí to již zaplacené DPH. Takže ono bylo úplně jedno, jestli se vyvážely kuřata mražený, jestli se vyvážel kancelářský papír. Kdo chce a zajímá ho to, jistě si najde případ 90 kamionů ze Zlínska, které vozily od toaletní papír mezi Českou republikou, Slovenskem, Polskem, tam a zpátky, mnoho koleček a dělalo se to na, když to řeknu úplně česky, na hajzl papíru, čili úplně cokoliv. Postupem času vlastně, a vyplývá to zase z logiky a hlavně z matematiky, vy jste dostal zpátky vratku, která odpovídá výši DPH z nějakého základu. Čili jednoduchá odpověď. Chtěli jste vysokou vratku, musel jste hodně vyvést, respektive za draho. No a tam zase nastává drobný zádrhel. V případě toaletního papíru, kdy prostě rulička stojí 10 korun, tak chcete-li vyvést toaletní papír za 100 milionů, je to mnoho ruliček. Mnoho ruliček rovná se mnoho kamionů. Takže celá ta podvodná komunita zauvažovala a oni dokážou uvažovat velmi, řekl bych, efektivně. A samozřejmě všichni dospěli k jednoduchému závěru. Potřebují něco, čeho je málo, je to malé, ale hrozně drahé. Proto byla v oblibě elektronika, takové iPhony, to je úplně úžasná záležitost. Placička za 20-30 tisíc korun, tak si vemte, že jedna placička, kolik je to roliček toaletního papíru. Jo? Takže se hledali malé a drahé věci, který se potom na paletách, a taková paleta iPhoneů, ta nadělá divy, co se týče ceny,
A čím vyšší cena, tím větší vratka DPH. I v rámci spotřební daně, co se týče té ropy třeba, tak když máme naftu o korunu levnější, tak ji okamžitě zobchodujeme, protože ta nafta byla lacinější, řekněme o výši daně, tedy o pětinu levnější. Kdyby si poctivý podnikatel dal na to palivo minimální marži, tak se pořád nemohl těm podvodníkům vyrovnat. Byl tohle třeba ten základ, jak se mohla obchodovat nafta díky vratkám DPH, laciněji prodávaná než u poctivých obchodníků? Ale samozřejmě. Nechytejte mě teďka prosím za nějaký přesný čísla a podobně, ale obecně ty počty jsou asi takový, když budeme mluvit o naftě, litr za 30 korun u pumpy, tak když odečtete DPH a spotřební daň, tak jste někde, a fakt mě nechytejte za slovo, tak jste někde 17-18 korun. A jestliže za tuto cenu, vlastně tuto cenu já zaplatím tomu svému dodavateli. Státu bych měl odvést těch 10-12 korun navíc a pak ji prodám za 30. Ale protože ji neodvedu, tak já mám tu naftu za 17, za 18 a já vám ji prodám za 22, za 24. A všichni jsme maximálně spokojení. A tomu nedokáže ale absolutně nikdo samozřejmě konkurovat. Ta marže na těch pohonných hmotách jsou desítky halířů. A jestliže vám to někdo dá o 10 korun levnější, tak to je prostě nesmysl. Než se dostaneme k první kauze, kterou UOKFK potom daňová Kobra řešila, myslíte, že se tato situace zlepšila, kdy přišel po Jiřím Žežulkovi na finanční ředitelství Martin Janeček, kdy se zavedlo kontrolní hlášení, jak jste na něj poukázal, a ta data se začala systematicky analyzovat? Totiž finanční správa už i předtím zavedla zveřejňování čísel bankovních účtů plátců DPH, ručení odběratelů za svoje dodavatele nebo takzvaný institut nespolehlivého plátce. Myslíte, že Martin Janeček díky tomu kontrolnímu hlášení zatnul podvodníkům tipec opravdu fakt razantně? Omlouvám se za tu malou prodlevu, ale opravdu mi kladete velmi záludné otázky, Vítku. Já určitě bych nespojoval tyhle ty systémový, řekl bych, zásahy státu jenom se jmény Martina Janečka, kterého si osobně hluboce vážím, protože to byl velmi odvážný člověk na svém místě a především tom, podle mého názoru, byl člověk na svém místě. Ale to, co jste jmenoval, ty ostatní věci, zveřejňování účtů, statut nespolehlivého plátce a podobně, tak dovolím si srovnání a prosím pěkně, ať to nikdo nevykládá jaksi za stanovisko finanční správy, protože to tak není. Je to můj osobní názor, který opírám o svou vlastní zkušenost chování toho kriminálního prostředí po zavedení kontrolního hlášení. Všechny ty instituty, které jste vyjmenoval, nějaké zveřejňování čísla, účtu a podobně, to jsou z mého pohledu dětské hračky. Skutečná pecka a bomba a řešení té situace je kontrolní hlášení. To nadělalo v tom podvodném prostředí, ale takovou paseku, kterou si myslím, že to nadělat mělo, že to je záležitost, za kterou by měl být někdo vyznamenán a mělo by se mu navždy děkovat, protože zatímco tady všichni odpovědní činitelé, ministři financí a vedoucí a ředitelé všeho možného leta vlastně prohlašovali, že s daňovými podvody je potřeba zatočit, tak můžu zodpovědně prohlásit, že s nima zatočilo kontrolní hlášení. Ať se to někomu líbí, nebo se mu to nelíbí, je to prostě moje zkušenost z toho, co jsem zažil po jeho zavedení a žádné jiné opatření státu nepřineslo takový efekt. A ty námitky toho typu, jak to zatížilo byrokraticky podnikatele a podobně, to mě připadá úsměvný. A byť jsem určitě nechci tahat žádnou politiku, protože mě ta politika až tak moc v tomhletom směru nezajímá, tak se stačí jenom podívat, kdo je největším
odpůrcem kontrolního hlášení, kdo proti tomu nejvíc brojí, tak tam by byl velmi opatrný, kam aktivita těchto lidí a těch stran, kteří říkají, jak je to hrozný nesmysl, tak asi je to k zamyšlení, kde je vlastně ta pravá motivace, protože to je skutečně nástroj proti daňovým únikům na úseku DPH číslo 1. A myslím si, že za to by se mělo chválit dnes a denně. Pavel Vinč, bývalý analytik Finanční správy, nás provází dnešní večer ve vysílání Svobodného vysílače. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce se už podíváme na první kauzu, a to akci Zenon. Zůstaňte s námi, hezký večer. Pavel Vinč, bývalý analytik Finanční správy, nás provází dnešní večer ve vysílání Svobodného vysílače. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme dále v našem povídání a před písničkou jsme vám slíbili, že se podíváme na první kauzu našeho pořadu. Vraťme se tedy do roku 2013, kdy prvním případem, který se zapsal do řady významných úspěchů daňové Kobry, respektive UOKFK, byla akce Zenon. Případ s krycím názvem Zenon se týkal předstíraných obchodů v rámci tuzemského i mezinárodního řetězce různých obchodních společností, včetně společností fiktivních, které byly vytvořené jen za účelem neoprávněného čerpání nadměrného odpočtu daně z přidané hodnoty v České republice. Pachatelům se podařilo ze státu na vratkách DPH vylákat zhruba 50 milionů korun a pokusili se získat dalších 550 milionů korun. Tuto akci spustili kriminalisté v pondělí 25. listopadu 2013, potom, co shromáždili důkazy na dotčené osoby, které to shromažďování trvalo zhruba 2,5 měsíce, zhruba od září 2013. Zkusme si nejprve povědět, jak takový fiktivní obchod probíhá, kdybychom si to měli vysvětlit už na reálném pozadí osob a firem, které byly do tohoto podvodu zapojené, protože tady je třeba získávat poznatky o hlavním organizátorovi celé této akce, což měl být Ludvík Lukší. K tomu se potom dostaneme, a o dalších podezřelých, jejich rolích a postaveních v rámci pozic té skupiny a tak dále a tak dále. Je to velmi mravenčí práce, důkladná práce, desítky hodin strávených nad obchodním rejstříkem, třeba i, jak jsme si povídali v minulém vstupu analystem. Jak jste začali postupovat při rozkrývání této skupiny? Vy jste asi dostal podnět, na základě kterého jste už mohl pátrat určitým směrem, že? Byl trošinku jinak. Jak jsem řekl, dostal jsem nabídku zúčastnit se nějaké práce společně s ostatními v rámci finanční správy. A vlastně, když ta nabídka přišla, ani sám jsem neměl jasno, vlastně, jakým způsobem bude člověk dostávat ta zadání a podobně. A vlastně k tomu nikdy ani nedošlo, protože já jsem vlastně přinesl, to zadání jsem přinesl já, když to řeknu tak, jak to bylo. Ale netýkalo se to toho případu, který vzpomínáte, týkalo se to dalšího navazujícího případu, který se ale týkal stejné skupiny lidí. Čili nešlo o to, že bych jaksi dostal přiděleno, co bych měl udělat, nýbrž já jsem z toho kriminálního prostředí přinesl informaci, která říkala, že se děje něco špatného, jak se to děje, kdo to dělá, jak se to dělá a tak dále a tak dále. A já jsem vlastně připravil ty prvotní podklady, které potom vedly k odhalení té skupiny a k jejímu rozprášení a vlastně zabránění té půlmiliardové škodě. Takže ten případ, co vy popisujete, Vítku, ten se týkal, jak jste správně uvedl jméno Ludvíka Lukšíka, který, ale to teďka vlastně mluvím, dá se říct, do slechu, protože to se stalo ještě před mým příchodem, ale samozřejmě něco o tom člověk ví, takže tam šlo o to, že tato skupina, dá se říct, v čele s Ludvíkem Lukšíkem nebo jako se svým organizátorem, právě prováděla nějaké obchody s naftou a dopustila se tam daňového úniku ve výši 50 milionů korun. A vy jste sám uvedl, že to bylo v listopadu 2013. A my jsme vlastně získali v 2014, někdy z jara, informaci opět vlastně o Ludvíkovi Lukšíkovi, že má vybudovanou nějakou skupinu
bílých koníků, což byli jeho známí a mladí lidé, vlastně dá se říct ještě kluci ve věku 22, 25 a 20 let. Těch lidí měl 10, 15 třeba. A protože můj hlubší pocházel někde ze Šumperka, tak tyhle ty lidi v podstatě si nějakým způsobem natáhl k sobě, protože bydlel v Praze a nějakým způsobem dá se říct, že si je vydržoval nebo si je udržoval ve své blízkosti. A vlastně tyhle ty mládenci byli jednatelé v různých firmách. No a princip hrozně jednoduchý. Byli k dispozici mládenci jednatelé měli firmy a s firmami se čile obchodovalo, samozřejmě fiktivně. Mělo to sídlo v Polské ulici v Praze, kde měl Ludvík Lukšík pronajatý bar. Zvláštní mít bar, mě to trošku připadalo cimrmanovsky, protože měl bar, ale nechodili tam lidi. On byl zavřený. A vlastně byl prostřed lesa. On se jmenoval Jimmy's, tuším, že se jmenoval ten bar, ne? Proto on. Jimmy's, ano. Jo. Akorát nebyl otevřen pro lidi, ale byl to bar a tam tyhle ty kluci chodili, tam trávili čas. A v patře nad tím barem měl Ludvík Lukšík pronajatý ještě nějaký kanceláře, respektive byty. Takže tam občas někdo přespával a hlavně tam sídlil účetní, který vyráběl ty falešní faktury. Chlapci je dole podepisovali a obchod běžel jako na drátkách. Skupina obviněných osob v rámci té akce Zenon měla několik zahraničních právnických osob, které byly registrované k DPH na území České republiky. Jako jejich zmocněnci vystupovali právě ti tzv. Bílí koňové. Jak je vůbec složité zmapovat síť těchto bílých koňů, jaké si spodní patro pěšáků, přes které se pak dostáváte k těm skutečným osobám, bosům, které to všechno řídí a kontrolují? Pokud nemáte k dispozici to jméno, tady to vlastně bylo naopak, protože vy jste měli k dispozici to jméno Ludvíka Lukšíka už od začátku, ale pokud to jméno těch organizátorů nemáte, je to velmi složité se přes ty bílé koně dostávat od ta následující patra nahoru. Pojďme opustit, abyste se stále, Vítku, neodvolával na případ, o kterém vím jenom to, co jsem si přečetl, tak jako vy. Pojďme se rovnou přesunout k tomu případu, u kterého jsem skutečně byl. A tím nanodiskům, jo. Ano, přesně tak. Protože to schéma a vlastně ty procesy jsou naprosto stejný. A odpovím Jiří na tu otázku, jestli to je těžší nebo složitější, jak si od vrchu dolů nebo od spoda nahoru. Budete se divit, ale samozřejmě hovořím zase jenom za sebe. Já jsem skoro vždycky se dostal k tomu případu, kdy se muselo postupovat jaksi od spoda nahoru. A vůbec si nemyslím, že to je za A těžší a za B nějaký složitější nebo jaký. Protože máte pravdu asi v tom, že to obnáší víc práce. Nicméně více práce přináší více informací a ty se lépe třídí a sortujou a ten obraz potom je daleko věrnější, protože já to řeknu na příkladu. Pokud zjistíte, že někdo, nějaký Franta Vomáčka je hlavou skupiny a vaším úkolem je najít všechny členy té skupiny až po ty nejnižší patra, tak je to, řekl bych, podle mě složitější, než dát dohromady 100 koníků a najít k těm 100 koníkům jednu hlavu. Asi tak. Tito obvinění měli dokonce vazby na jednu úřednici finanční správy na Praze 1, se kterou měli už od roku 2011 podávat fiktivní daňová přiznání k dani z přidané hodnoty, na základě kterých neoprávněně nárokovali po státu vyplacení nadměrných odpočtů DPH. Myslíte, že by se jim to podařilo, kdyby se hlavní organizátor Ludvík Lukšík neseznámil s touto pracovnicí finanční správy? Nebo bývá to tak často při podobných podvodech, že do nich bývají zapojení nebo jsou přímo organizátory, bývalí pracovníci, ať už finančních úřadů, nebo bývalí pracovníci policie třeba, nebo celníků, celní správy. Byla to v této kauze, nejenom tedy Zenon, jsme říkali, se od ní odpoutáme, ale v rámci těch nanodisků, byla to výjimka, nebo jste se s tím setkávali běžně? Jak jsem říkal na začátku, když se objeví
skupina podvodníků, která objeví nějakou skulinu, nějaké schéma, na základě kterého lze někoho nějak podvést, tak se to vyzkouší v malém, ve větším, ve velkém a vždycky máte nějaké riziko prozrazení nebo špatného kroku a podobně. A já si myslím, a teď zase jedná se o můj názor, že ta účast těch státních úředníků či policistů a podobně přichází až v té nejorganizovanější jakoby podobě a řekl bych, že to je tak nějak prosicha. Tyhle ty podvody, všechny, který jsem zažil a měl jsem jaksi možnost proniknout do nich až do morku kostí, tak byly samozřejmě možné bez účasti těch lidí. Nicméně, pokud ty lidi už máte, nebo je postupně získáte na svoji stranu, tak vám to může dávat jistý pocit jistoty a bezpečí a máte to tak nějak víc pod kontrolou. Ale rozhodně to schéma toho podvodu nevyžaduje účast těch lidí. A vy jste tady uvedl, že Lukšík se seznámil a že předkládal fiktivní. To asi není úplně správná interpretace. On předkládal opravdové papíry, nikoli fiktivní, ale s falšovanými údaji. A já si myslím, že účast té úřednice asi nutná nebyla, ale když už byla, tak to bylo jenom plus. Máte informace o nějakých dalších osobách, které se shromáždily kolem Ludvíka Lukšíka, ať se jednalo o bílé koně, nebo právě ty spolupracovníky z řad finanční správy a tak dále, prostě jaké osoby figurovaly v tomto podvodu? Pokud se teda vrátíme, nebo budeme mluvit o tom případu těch falešných nalisků, tak je to taková zvláštní situace. Úplně na začátku jsem říkal, že jsem byl sám zvědav, jestli budu dostávat nějaká zadání konkrétní, co je potřeba udělat, na co je potřeba se soustředit. Ale už jsem řekl, že v podstatě k té situaci de facto nikdy nedošlo. Je to zvláštní, protože vlastně první věc, do které jsme kousli nějakým způsobem, tak na ní navazovala další věc a za ní už další věc. Čili tam to byl v podstatě nekonečný sled jakoby událostí a právě, nekonečný je samozřejmě špatný výraz, ale ty události a různé podvody na sebe navazovaly, ale měly jedno společné. Oni provazovali právě ty lidi. Takže začali jsme nějakými falešnými nanodisky Ludvíka Lukšíka, nějakým množstvím firem a bílých koníků a následně jsme se vlastně přes tyhle ty prvotní informace dostali k dalším firmám, k dalším lidem a zatímco u Ludvíka Lukšíka prvotní vlastně pokus vylákat nějakých 270 milionů, tak následně po šetření policie se to vyšplhalo někam přes 500 milionů korun, tak navazující případ už byl o 7 miliardách. Takže kdyby bylo času a kdyby se tomu všichni řádně věnovali, tak jak by si člověk představoval, tak si myslím, že logický konec by byl u těch hlav, kde ty peníze končily. A kdyby se tohleto nepřetrhlo, tahleta snaha a ta činnost, která, myslím si, začala velmi dobře, tak to možná už mohlo být líp. Celé to vyšetřování probíhalo za aktivní spolupráce jak generálního finančního ředitelství, tak i finančního analytického úřadu. Jak je obtížné zajistit, aby neunikly žádné informace z vyšetřování zločincům, když je do toho zapojených hned několik velkých státních institucí? Konec konců nebylo by to u nás nic neobvyklého, jak jste poukazoval na to, že žijeme v České republice, tak tady se dá všechno nějakým způsobem obejít, najít nějakou skulinku. I třeba Karel Kapr si mohl přečíst svůj rozsudek, který měl být v budoucnu vyřčený teprve. Dále třeba David Rusňák, zeď ministryně financí Aleny Schillerové, měl mít možnost 10krát nahlížet do svého vyšetřovacího spisu, tak jak se to tehdy podařilo ututlat, než byla provedena ta razie na ty zločince v rámci třeba nejenom akce Zenon, ale hlavně akce Elis, to znamená ty nanodisky. Podívejte, policie, finanční správa, celníci, to jsou jenom lidi, to nejsou stroje, roboti a podobně, je to jenom o lidech. A já jsem měl
asi to štěstí, nebo asi tomu tak osud chtěl, že co se týkalo vlastně lidí z GFŘ a finanční správy, se kterými jsem řešil tyhle ty problémy, tak na ty lidi byl plný spolech. A oni zase jednali s dalšími partnery, třeba potom z řad policie a tak dále a tak dále. A oni měli zřejmě taky štěstí na ty svoje protějšky, takže se podařilo tyhle ty věci v pohodě připravit a nikdo si pod tím nemusí představovat nějaký úplně bláznivý řešení, že se ty lidi musí scházet někdy v bunkrech a já nevím, co všechno. Tak to není. Je to o charakteru těch lidí, o jejich zapálení pro tu práci a o vědomí, že dělají, pracují pro stát a tak to prostě je. Takže já jsem měl asi to štěstí, že moji kolegové, ať už řad finanční správy, policie a všech, který jsem potkal, tak asi všichni byli ti správní lidé a podařilo se to. A nevidím na tom žádný zázrak, spíš hodnotím tam, kde se to leckde nepodařilo a ty případy některý jste jmenoval, tak to hodnotím tak, že to není úplně až tak jakoby systém, který tady vládne, ale je spíš s podivem, že tam taky potkáte jenom pár jmen, který tenhle ten stav asi zapříčinili a mají podíl na jeho udržování a spíš se divím, že ty lidi jsou stále tam, kde jsou, ale to bychom si tady mohli plakat na rameni asi tak další půl den. Přesně tak. Mimochodem, jak jsme si pověděli, po 2,5měsíčním prověřování důkazů byl v pondělí 25. listopadu 2013 akce Zenon spuštěná. Bylo provedeno 8 domovních prohlídek, zadrženo 13 obviněných osob. Celkem mě překvapilo, ale v rámci toho Zenonu, ještě než se vypravíme k těm nanodiskům úplně, tak na 3 obviněné osoby byl státním zástupcem podaný návrh na vzetí do vazby. Nicméně soudce, nebo soudkyně, tento návrh neakceptovala. Všechny osoby byly propuštěné a byly stíhané na svobodě. Takže už od prosince 2013, měsíc po jejich zatčení a zase propuštění, mohli tito obvinění podvodníci za sebou zametat stopy a mohli si ty klíčové důkazy na sebe předem zlikvidovat. A k tomu jim právě dopomohla justice, která je obratem propustila. Považujete to za standardní postup, kdy se u nás bere do vazby za mnohem menší přečiny? Ježišmarja. Těžko se k tomu vyjádřit. Já zkusím na to odpovědět tak, aby... Protože to je taková docela demotivační prvek, kdy vy se namáháte, několik měsíců shromažďujete důkazy a soudci vám je potom pustí, takže vlastně vám to hodí na hlavu. Jo. Takže to mě docela jako dost demotivovalo v té práci, zda to vůbec má smysl. Vítku, pojďte se. Tyhle ty věci, o kterých mluvíte, znamená, dostanete informaci k nějakému podvodu, zpracujete ji, opatříte k tomu spousta dalších informací, dáte tomu nějakou hlavu patu, jak jsem říkal, štábní kulturu, v nějaké fázi k tomu přizvete další složky, znamená policie a podobně, tak v nějakém okamžiku, a to je potřeba říct, v nějakém okamžiku ta vaše úloha prostě skončí. Proč? No protože ze zákona už musí prostě konat někdo jiný. Čili vy se mi ptáte, jestli to, na čem jsem se podílel nějakou přípravou já, jestli cítím špatně, že potom nikoho nevzali do vazby. To mi vůbec nepřísluší hodnotit, já nejsem policista, ale... Potom to vaše zapálení v rámci práce pro stát taky asi ochladne, ne? Myslím si, že vůbec ne, nicméně nějaký názor to samozřejmě ve člověku formuje. Já bych tady nedělal ze sebe někoho, co sežral Šalamounovo, víte co, tak bych to řekl úplně jinak. Řekl bych to jinak a je to spíše k zamyšlení a myslím si, že třeba někteří vaši posluchači jsou zvídaví a budou nad tím trošku přemýšlet. Je to věc, kterou jsem odpozoroval a kterou dávám každému ke zvážení. Jestli vzali někoho do vazby, nevzali do vazby, to je až to poslední. To trestní řízení se stává z nějakých zákonem daných, řekl bych, postupů. A teď si vemte, že ano, někoho obviní, libovolně koho a z čehokoliv, policie,
A ten člověk, pokud je tam ten skutek závažnější, tak musí mít ze zákona advokáta. Zamyslete se nad tím, když víte, že jednatel firmy je bílý kůň, sociální případ, nemajetný, a pak zjistíte, že toho člověka zastupuje právník, jehož hodina představuje takovou bankovku, kterou ten koník nikdy neviděl. To přece asi není normální. Můžeme jmenovat, nebo nechcete jmenovat? Já vím, co narážíte. Ale já udělám, prosím pěkně, jenom inventuru. Jenom inventuru, ať si to každý přebere, jak sám, já nechci nikoho to, já jenom teďka popravdě uvedu, že třeba Ludvíka Lukšika, ale prosím pěkně, toho nepovažuji za sociální případ, ten se měl poměrně dobře, ale přes to všechno asi na tom nebyl tak dobře, aby ho zastupoval pan doktor Široký. Ale přes to všechno pan doktor Široký zastupoval obviněného Lukšika. Kdo je pan doktor Široký, se každý najde, koho obhajoval a tak dále a tak dále. Měli jsme tam, každý si může ten případ přečíst, protože na stránkách www.investigace.com jsem jeden takový případ popsal úplně do detailu, protože jsem se s tím člověkem setkal, dal mi k dispozici všechny možné materiály, tak jsem je tam dal. A to byl skutečně sociální případ a to byl človíček, ze kterého udělali jednatele společnosti, a všichni mi prominou teď to, co asi řeknu, ale myslím si, že to toho člověka charakterizuje úplně nejlíp. Ten byl rád, že udržel moč. Myšlenku už ne. A teď si představte, že takovýho člověka zastupuje emeritní kriminalista doktor Doucha. Je to normální, prosím pěkně? Ať si každý odpoví sám. To je trošku takový můj názor na to. Já bych sám úplně neodpověděl, ale kdo bude chtít se nad tím zamyslet, já si myslím, že se tam tu odpověď najde. A je to trošku taková odpověď obklikou na to, že policie dá, nebo respektive státní zástupce dá návrh na vazbu a jistá soudkyně prostě tam ten vazební důvod nevidí. Ono je potřeba, a to je zase, není to nic proti ničemu, je to jenom trošku o povědomí o těch procesních vztazích. Je potřeba říct, že tyhle ty věci, které vlastně, když se bavíme o daňové Kobře, v minulosti o útvaru UOKFK, který vlastně před vznikem daňové Kobry byl jeden, dá se říct, jediný, který řešil tyto největší případy daňové trestné činnosti, tak někde sídlí. Sídlí na Praze 1 a ze zákona návrhy na vazbu jdou na obvodní soud pro Prahu 1. Tečka. Tak pravý zákon prostě. A na obvodním soudě pro Prahu 1 je x soudců a není jich 100, to si tam každý může najít sám, kolik jich je, kteří jsou oprávněni rozhodovat o vazbě. No a pak se stačí jenom soustředit na to, kdo vzal a kdo nevzal. Tečka. Tam není až tak co řešit. K té skupině právníků a advokátů, kterou jste jmenoval, tak bychom měli zdůraznit informaci, že doktor Široký zastupoval, myslím, on to byl, ano, pan Široký, ne pan Doucha, pan Široký, který zastupoval Romana Janouška, pražského lobbystu s vazbami na ODS, při té kauze v rámci sražení Vietnamky automobilem. A jedná se o tu skupinu právníků, doktor Široký, doktor Doucha, doktor Sokol a vlastně tito právníci, kteří se můžeme dívat a pohlížet na osoby, které vlastně tito právníci zastupovali, a to si můžeme potom skládat dohromady, jaké zájmy zastupují. A v podstatě my jsme se bavili o tom, že tito právníci nemají ve svém hlavním cíli zastupovat a obhajovat ty lidi, ale mají za úkol procesovat a moderovat ty procesy tak, aby příliš ti dotčení bílí koně, které zastupují emeritní předražení právníci, advokáté, tak aby příliš nemluvili, je to tak? Pojďme to, abychom se dožili zítřka, Vítku. Pojďme tu věc rozdělit na dvě věci. Ano, jsem vnitřně osobně přesvědčen o tom, že existuje, a potvrdil by vám to
možná ne úplně veřejně, ale rozhodně jaksi mimo kameru a mikrofon, každý druhý policista z Perštína, tak vám potvrdil, že prostě je známá skupina X právních zástupců a všichni vědí, že když tam je tenhle ten člověk, tak jak si to má pro někoho asi nějaký význam, abych to takhle popsal. A nechci ty lidi jmenovat, tady ty jména, které jsme uvedli, tak jsme uvedli proto, že to tak prostě v tom našem konkrétním případě opravdu bylo. To byli opravdu jejich právní zástupci. A to vychází z mé osobní zkušenosti, kdy skutečně, a zase tam nechci míchat ta jména, říkám to jenom jako obecný poznatek, kdy prostě advokát velmi zvučného jména obhajuje chudáka, skutečně chudáka, kdyby si člověk myslel, že to dělá asi jako ze sociálního cítění a podobně, ale ve finále zjistíte, že toho chudáka v podstatě usměrňoval a vysloveně ho vedl tak, aby se to nedotklo někoho úplně jiného. Nikoli toho chudáka jeho zájmy měl hájit. A v tom konkrétním případě, který jsem popsal na stránkách investigace.com, tak tenhle ten chudák, opravdu chudák, duševní i po sociální stránce, tak ten na přivítanou vypasoval 6,5 roka na tvrdo. A nemyslím si, že to bylo úplně morální. Jako. No, ale to je o něčem jiném. Možná bychom mohli jmenovat tu osobu, nevím, jestli tak činíte i na investigace.com, ale jednal se o pana Hilberta. Ano, byl to chudák, který se jmenoval David Hilbert, který se nechal, tak jako asi bych řekl, možná i desítky tisíc lidí v této republice zlákat někým odrobet chytřejším, který prostě sednul na lep nějaké pohádce o tom, jak se dá žít poměrně jako bezpracně a hezky a nedovedl si třeba ani představit ty důsledky. No tak já jsem měl k dispozici zápisník tohle Davida Hilberta, který byl bohužel tak hloupej, že aby udržel tu myšlenku, tak si musel vést notýsek. A tam, když prostě čtete týden co týden, že vybral z účtu třeba 5 milionů korun a on si udělal takový pěkný sloupeček a tam to nazval výběr z banky 5 milionů 143 962 korun. A teď k tomu připočítává položky. Nafta minus 500, já minus 1000 a zbytek odvezl Lukšikovi. Tak mi řekněte, já vím, že asi ten člověk nezaslouží pochvalu, že to nebyl Mirek Dušín, ale teď to řeknu úplně natvrdo. Myslíte si, že tenhle ten blbeček si zasloužil 6 let basy? To ať posoudí i naši posluchači, jak je to vlastně úměrné tomu zločinu, zločina trest a jak je trest úměrný zločinu. Pavel Vinč, bývalý analytik finanční správy, je stále naším hostem na Svobodném vysílači. Od mikrofonu má zdravý Vítek a po písničce pokračujeme dál. Příjemný poslech. Naším hostem je stále Pavel Vinč, bývalý analytik finanční správy, který nás provází dnešním večerem. Vaším společníkem je také u mikrofonu Vítek a my si povídáme o jeho práci. Po zadržení těch pachatelů probíhala řada výslechů, prověřovaly se fiktivní nebo i legální společnosti, řada znaleckých posudků, ale hlavně, a to je důležité, zdlouhavé žádosti právní pomoci do zahraničí kvůli takzvaným offshoreovým společnostem. K jakým výsledkům jste postupně dospívali? Protože objasnění jedné kauzy otvírá řadu nových větví a linií k mnoha dalším podvodům. Jak jsme si řekli, funguje to na principu takovém jako efektu matriošky. K čemu jste se na základě toho vyšetřování dostali? Protože jsou třeba nějaké rozdíly mezi muži a ženami, protože prý chlap, když si na něj došlápnou, zadrží ho, vyslýchají ho, tak chlap to skoro vždycky prý položí, zatímco ženy bývají prý mnohem drsnější a tvrdší než chlapy a jen málo kdy se přiznávají. Máte podobnou zkušenost třeba, protože tam figurovala i právě ta žena v rámci finanční správy? A teď vás klamu, Vítku. Jednoduchá odpověď z mé strany. Vy stále hovoříte o tom případu z roku 2013, který se týká Lukšika a nafty, o kterém toho já moc nevím
A hlavně to je jedna věc a hlavně ještě druhá věc. Teď se ptáte na něco, jak se chová někdo při výslechu a podobně. Já jsem nikdy nebyl přítomen výslechům, který dělala policie. Já jsem, jo, mojí úlohou bylo ta zjištění nějakým způsobem popsat, kvantifikovat. Řekl bych, když si nedokážu úplně přesně vybavit to, co jsem měl napsáno v pracovní smlouvě, a vztahové analýzy. Vztahová analýza. A vlastně toto slouží jako noty pro práci policie. Ale jak se chová žena či muž při výslechu, skutečně nedokážu posoudit. Já jsem se setkal, protože pokud chcete jaksi získat tyhle ty informace z toho kriminálního prostředí, a to je asi to, čím bychom měli ne začít, ale abychom si vůbec osvětlili, jak se to člověk dozví, jak to vlastně je, že vám to někdo řekne. Tak tomu vlastně patří to, že s těmi lidmi musíte mluvit. A teď mám na mysli ty darebáky, s nimi musíte mluvit. A to znamená, že ti dareváci taky musí chtít mluvit s vámi. Musí tam být nějaký, neřekl bych vztah, ale musí vědět, kdo jste, a to právě hrálo asi u mě tu zásadní roli, protože já jsem tyhle ty lidi honil leta letoucí kvůli autům, čili my už jsme se znali. Člověk si tam vybudoval nějaký respekt a teď jsme se vlastně dostali do vztahu jenom, kdy jsme tu komunikaci třeba oživili. A já jsem byl sám překvapen, že je to hrozně, opravdu pro mě to bylo hrozně zvláštní poznání. Já jsem vlastně nepoptával ty informace. Já jsem jenom řekl, obrazně řečeno, tak chlapci, já jsem zpátky. A najednou, jo, a co děláte? Aha. A v tu ránu se ty informace na mě začaly valit. Oni je přinášeli sami a tam to prostě vlastně celý začalo. Čili já jsem nemusel nikoho úkolovat, oni prostě přišli a pak už vlastně byly série různých schůzek, povídání a z toho přicházely další a další doplňující informace, a nejenom doplňující, ale nové, nové a nové. Čili to bylo jak lavina. Ale nedokážu o to vědět skutečně, jak se chová v výslechu muž nebo žena. Já jsem to jenom někde zaznamenal, mě to tak asociativně napadlo, že chlapi to prý vždycky polože a ženský jako fakt jsou tvrdý. Jsou držáci, myslím. No. Ne, nevím, ale nedokážu. V rámci těch důvodů, proč za vámi vlastně oni chodili, tak to bychom si taky měli vysvětlit, protože to mnohým z nás třeba nedává důvod, proč vlastně na sebe donášejí. Oni vlastně na sebe práskali jeden na druhého, protože je štvalo, že ten si vydělal třeba o něco více, nebo ten toho jednoho gangstra odrbal, nebo toho drbana odrbal o nějaké peníze, které měl získat on. To znamená, že oni vlastně práskali na sebe jeden na druhého, jenom čistě z těch, řekněme, konkurenčních důvodů. No skoro bych řekl, že se to charakterizoval úplně přesně, jako, protože to je zvláštní komunita lidí. To jsou lidi, a já některý třeba přes ty auta znám 20 let, oni vidí, co jsem dělal předtím, auta, takže jsem pracoval na GFŘ, že ty výsledky jdou policii, všichni to věděli. A přesto chodili a ty svoje informace prostě sdělovali, a je to hrozně zvláštní, který jako to pocití má svou nějakou hierarchii a jsou tam čičmundové a pak jsou tam lidi, kteří jsou jakoby nahře a práskají všichni, to je na tom to úžasný. A je to přesně o tom, jsou tam nějaký konkurenční vztahy mezi nima, protože jakmile se objeví, jak jsme si říkali, objeví se prostě něco. Objeví se nová finta, jak něco očůrat, jak něco podvést. Začne se to dělat ve velkém a najednou je potřeba jak si uchvátit ten trh, ale v uvozovkách ten špatný trh. No a teď přece nebudete koukat na to, jak vám někdo leze do zelí tam nebo tam, tak potřebujete se ho zbavit. No tak ho napráskáte, že jo. Ne, oni tohle to neberou tak jako, řekl bych, po morální stránce.
pro ně je to prostředek jako k dosažení svého cíle. Hotovo. No a pak je druhá věc, pak je druhý extrém, jak to mám říct, hodně slušně, nastane průšvih. Něco se proflákne, někde někoho zavřou, nebo oni to nazývají problém. No a tak co? Tak oni vědí, že třeba se to dotkne jich a samozřejmě řada z nich hledá zase cestu těch rozumnějších uvažujících drbanů, to je můj takový pracovní název pro ně, no, tak ty zase hledají, jak si v nastalém zmatku jak si polepšit. Oni vidí, že to přijde, tak jdou tomu čelem napřed. Hele, oni mě to, já jsem se do toho taky dostal, no já jsem nechtěl, ale oni mě a vysype všechno, co může. Někdy to může, někdy to skutečně může, pokud policie, státní zástupce a podobně zváží, že to tak fakt je, tak mu to fakt může pomoct. Jo. Takže já jsem zažil jak ty, tak ty motivace těch lidí, kteří prostě přišli a na ty ostatní něco řekli. Pojďme pokročit trochu dál, protože my jsme se bavili částečně o akci Zenon, ale jedním z případů, který úzce na akci Zenon navazoval, spočíval ve fiktivních obchodech s takzvanými nanodisky z umělé hmoty, které tato skupina vyvážela na Kypr do budovy v městě Larnaca, kdy měl mít tento projekt na sebe pronajatý Ludvík Lukšík opět. Akce s krycím názvem Elis byla spuštěna ve středu ráno 11. července 2014 a byly zadržené další 4 osoby, včetně pracovníka finanční správy opět. Daňové Kobře se v tomto případě s nanočipy v rámci akce Elis podařilo zachránit 270 milionů korun tentokrát. A kdybychom si měli vysvětlit tu reálnou síť osob, jak vůbec tyto nákupy nanodisků probíhaly, protože těch obviněných osob spolu se Zenonem bylo nakonec 13, potom 4. Daňová Kobra začala monitorovat tuto kyperskou stopu a shromažďovat důkazy. V rámci toho zahraničního přesahu tam to musí být asi velmi náročné i zajišťovat si jakýsi právní servis anebo podporu logistiku v té dané cílové zemi, asi ne? Zase nedokážu asi úplně uspokojit vaši otázku, protože já jsem třeba dodal do toho schématu tu cílovou adresu na tom Kypru, to je pravda. Ale co tam kdo dělal dál, jaký byly zapotřebí úkony, oficiální úkony, třeba policie, jestli si musela vyžadovat nějakou mezinárodní pomoc, to já vůbec nevím. A svým způsobem to bylo jedno. Tenhle ten případ vznikl hrozně jednoduše. Zase prostě někdo z toho prostředí přinesl informaci, že tahle ta věc se zrealizovala a čekáme na to, až nám finanční úřad vyplatí 270 milionů korun. Tečka. A bylo to prýmá, protože ještě nevyplatil, tak to byla příležitost. A to vlastně probíhalo pod hlavičkou daňové Kobry, to byl vlastně první případ daňové Kobry, tak to byla příležitost, jak tomu zabránit. Mechanismus toho podvodu, protože bavili jsme se o tom na začátku, mechanismus toho podvodu byl jednoduchý. Ale zrovna tak se můžeme vrátit k tomu, jestli byla nebo nebyla potřeba jaksi asistence někoho zevnitř toho úřadu, v tomto případě finančního. Řekli jsme, že obecně nebyla, ale pokud byla, je to jenom dobře. A tady, protože takový ty drobní podvodníci, kteří deklarovali malý vývoz a kradli málo DPH, tak ty se s tím moc nemazali. Prostě ty k tomu nepotřebovali nic. Ale přece jenom, když abyste zkasíroval stát o 270 milionů korun, což je DPH, no tak logicky musíte deklarovat vývoz zboží za 1 miliardu. To už není legrace. Čili tady si připravila ta skupina daleko, řekl bych, poctivěji v uvozovkách, s větší péčí, a protože deklarovali, že vyváží paměťové karty, bylo to na způsob SD karty, všichni znají z fotoaparátu a podobně, a je to přesně v souladu s tím, co jsem říkal. Potřebujete malé a drahé. Malé a drahé. Tak. Hmm. A protože malé a drahé, tak i iPhony byly málo. Ono iPhoneů za miliardu by přece jenom byl ranec, tak tady někoho napadlo, že vymyslíme něco, co ještě není,
A protože jsou všichni hloupí, tak to, co ještě není, tak to je úplná novinka. No a taková novinka je přece super drahá. Takže oni vzali fotku SD karty v ceně 200 korun a nenapsali na to SanDisk, ale vytvořili na to nápis NanoDisk. A v čem se to lišilo? No přece v nanotechnologii. Takže ta karta měla úžasnou kapacitu, úžasné možnosti, co se týče rychlosti zápisu a čtení, ale měla jednu drobnou nevýhodu. Byla nesmírně drahá. Ta karta, co si vzpomínám, tak stála kolem 1000 liber. Tak si představte, kdo by si koupil asi tak SD kartu do foťáku za 1000 liber. Dražší než ten foťák. No jasný. Nicméně a druhý takový drobný zádrhel byl, že ta karta ještě neexistovala, ještě ji nikdo nevymyslel. Vymyslel to jenom ten podvodný mozek z té skupiny. A podotýkám, že to nebyl pan Lukšík. Takže bylo potřeba drahé karty a aby ta skupina měla jistotu, tak si nechala vyrobit atrapy, dnešní doba proto má krásné slovo, je to fake, tak nechali vyrobit v Číně fejky, byly toho dvě palety, byly krásně zabalený, byly v takzvaných blistrech, to jsou takový ty balení těch, co se potom věší v těch obchodech na ty věšáčky, takže měli zablistrováno dvě palety takovýchhle karet. No a to víte, jedna karta po tisíci librách a mluvím o librách proto, že jedna firma deklarovala, že tyto karty v hodnotě více než miliardy korun přivezla z Anglie. A ta firma anglická, která to údajně vymyslela a vyrobila, tak kdyby, ale jak se říká, pozdě bych a honit, kdyby tenkrát někdo se podíval pořádně a hlavně to uměl, protože to byly informace, které nebyly samozřejmě v českém obchodním rejstříku, tak ta anglická firma měla zajednatele bezdomovce ze Slovenska. Ale na to se všechno přišlo až následně. Takže tato anglická firma dodala do Čech dvě palety těchto karet jako papírově. A aby se někdo netrápila, mně se líbila ta důkladnost té přípravy, aby se tady někdo netrápil, že tady vlastně nic neříkající česká firma si koupí za miliardu korun, za takovejhle šílený ranec, nějaký karty, tak oni mezi sebou uzavřeli zase dohodu, že ty karty se zaplatí až za rok. Takže oni se vyhli DPH a všemu, protože všechno by bylo, až dojde k plnění. Ale k plnění de facto ještě nedošlo. Jasně. Jo, takže jsme tady měli papírově jsme tady měli dvě palety za miliardu korun. Pravda je, že ty palety nepřišly z Anglie, ale ty přišly z druhé strany, oni přijeli z Číny, to zajišťovala zase nějaká část lidí jiná, která ty palety skutečně fyzicky dopravila do baru Jimmy's. No a tam, aby vlastně ten podvod jim se neprozradil na nějaké hlouposti, na něčem, že co zanedbali, tak když už ty karty nechali vyrobit, měli k ním papíry, tak se postarali i o to, aby se ty karty, ty fejky, skutečně fyzicky na ten Kypr odvezli. Takže opravdu odjela dodávka na Kypr, byly k dispozici doklady, že ta posádka toho auta cestou někde spala. Takže vlastně, kdyby to někdo prověřoval, tak by asi nenarazil v podstatě na nic jako až tak jako podezřelého. Protože tyhle ty vývozy za takovýhle peníze, tak to by mohlo skutečně vést k tomu, že by to někdo prověřoval, někdo by se v tom šťoural. Všichni vědí, není jsou to žádné tajemství, že kamery jsou na dálnicích, že se zaznamenávají všude možně SPZky a podobně, tak ta skupina by měla jistotu, tak fakt vzala ty dvě karty těch plastových nesmyslů, nebo ty dvě palety a opravdu je fyzicky odvezla až do té Larnaky. No a potom teď se přivezli zase fiktivní papíry, že ta kyperská firma si to převzala a tedy. A vlastně ten papírový komplet, který bylo zapotřebí získat,
vlastně k dokonání toho podvodu, tak se vlastně završil a hurá s tím na finanční úřad. No a do toho přišly tady orgány a celý to překazili. To znamená, vás vlastně zachránilo, že jste měli už z předchozí akce určité náznaky, symptomy toho, že nějaký podvod probíhá, protože tam figurovaly ty též osoby, které se účastnily i předchozího podvodu, čili pokud vy byste to prověřovali těmi standardními nástroji a mechanismy, jak jste říkal, že oni si opravdu dali tu práci s tou důkladnou logistikou vývozu na Kypr a tak dále za rok plnění, tak byste nic nenašli, to znamená, vás vlastně zachránilo, že jste už určité indicie měli z předchozích případů na Ludvíka Lukšika a další osoby s ním spojené. Ne, já jsem říkal, že ten předchozí případ, při kterém je stíhán nebo možná už odsouzen, nevím, Lukšík za tu naftu, tak já jsem se o něj dozvěděl vlastně ex post v době, kdy se připravovalo tohle. Takže tohleto byl ten jakoby startovací případ. Jo. Jak jste na to přišli tím pádem? Já už jsem to popsal, ta informace přišla přímo od těch lidí. Od konkurenčních rivalizujících? Ne. V tomto případě toto jméno, i kdyby ho tady 10krát řekl, tak to nikomu nic neřekne, ale ta informace přišla přímo od těch lidí, protože víte, když podepisujete levý papíry a je tam 150 tisíc a těch papírů jsou stovky, tak to moc nikým nezamává. Ale když je tam 1,5 miliardy, tak to jeden den podepíšete a za dva dny vám z toho třeba může být šoukl, například. Jasně. Nebo kamarád řekne, že to už jsme přehnali, nebo víte, těch... Takže nikdo z té party prostě to položil. Je to řeknu, bylo to zevnitř, přímo. Čili ty informace byly dokonalý. Posluchači jsou zvídaví, i já jsem zvídavý. Kde vlastně, vy jste říkal, že ten marketingový tahák s těmi nanodisky nevymyslel Ludvík Lukšík, kdo to vymyslel? Víte, když se řešily ty nanodisky, tak vlastně se zjistilo všechno to, co jsem popsal. To znamená, všechny papíry, které byly předloženy finančnímu úřadu, tak byly padělané, všechno bylo fingované a pravýho tam snad nebylo vůbec nic. To stačilo samozřejmě na naši práci, na práci policie a tak dále a tak dále. Ale, jak jsem říkal, já jsem to nejdřív řekl, že to je nekonečný řetězec, samozřejmě není to nekonečný řetězec, ale vypadly tam další informace, které vedly k dalšímu případu, který se týkal firmy Skysoft, a v rámci řešení firmy Skysoft se objevily doplňující informace, které nám odpověděly na, dá se říct, několik až bezvýznamných otázek, ale člověk je, jak říkáte, tvor zvídavý a mě to třeba trápilo. Mě trápilo, že jsem nevěděl, kdo to vymyslel, protože my tady líčíme osobu Ludvíka Lukšíka jako nejlépe ďábla, který vymyslí všechno možného a přitom to je v podstatě, a nech mi všichni prominou, to je vypatlaný alkoholik. Úplně špatně. Takže už jenom to člověk viděl, tady to být nemohlo. Nicméně nebyl. Byl organizátor, byl, že to vymyslel někdo jiný, to je prostě smůla. Ale další doba potom jako odpověděla i na tyhle ty otázky, včetně toho, kdo to nechal vyrobit, jak se to sem dostalo a podobně. Oni nebyli důležitý vlastně pro to řešení nebo pro policii, nebyli až tak jakoby klíčoví. Ale je pravda, že na té mapičce pomyslný zůstala bílá místečka, jenom malinký čtverečky, které se stejně ale postupem času doplnily. Takže o tom, kdo to vymyslel, o tom si můžeme povědět třeba i v rámci nějakých navazujících kauz ohledně Skysoftu a tak dále. Nicméně, jaké důkazy jste zajistili? Jednalo se o nějakou výpočetní techniku a podklady od finančního úřadu, protože v rámci těchto nanodisků vyvážených na Kypr byli obviněni další čtyři muži, přičemž dva byli obviněni podruhé. Poprvé to bylo právě v souvislosti s tou akcí Zenon o půl roku dříve. Ty osoby, můžeme si nějak ve zkratce vylíčit, co to bylo za osoby, protože nám tady pořád vyskakuje ten Ludvík Lukšík trošku neprávem, jak jste teď řekl, protože tam figurovaly daleko významnější osoby. Nepůjdeme až samozřejmě
úplně nahoru na ten mrakodráp pomyslný, ale v nějaké další osoby, které kolem se vyskytovaly. Mám trošku úchylku na jména, já mám nesmíme, ta jména. Zase, teď jsme se dostali trošku takové zvláštní situace. Já jsem řekl, že Ludvík Lubšík není myslitel. Nicméně on disponoval, a nazvu to tak, jak jsme to nazývali, a každý tomu bude rozumět, on disponoval tou stájí těch koní. Ty potřebujete. Koně mají firmy. No. A to byla jeho přidaná hodnota. On měl firmy a lidi ochotní za tyhle ty firmy podepisovat doklady. Ptal jste se, co kdo zajistil nějakou výpočetní techniku. Vítku, to vás odkážu na to, co si přečtu. Zrovna tak já, jako vy na internetu, co kde v rámci které akce policie zajistila. Jak jsem řekl, to šlo mimo mě, nevím, co zajistit. Dále dohromady jen to schéma v podstatě. Schéma jsem dělal já. Co kdo potom udělal dál, tu štafetu, ten kolík pomyslný od vás někdo převezme a vy už zůstáváte na místě a ten běžec už běží jako svoje kolečko. Tím neříkám, že člověk se od toho odstřelil úplně, to určitě ne, ale upřímně řečeno, jestli u Lukšíka nebo u někoho jiného našli 5 telefonů, 4 počítače, co je mě do toho? Mým úkolem bylo popsat lidi, popsat vztahy, popsat firmy a popsat hlavně to kolečko, který udělali. A v okamžiku, to je jako když uvaříte dobrou svíčkou a pak ji dáte někomu sníst. To asi tak prostě je. Čili nevím, ale možná jsem asi neodpověděl na to vaši otázku, ale neumím na to odpovědět. Nevadí. Blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Zeptám se vás ještě, Ludvík Lukšík, a to už dost předbíháme a přeznamenáváme tím případný další díl cyklu pořadu, tak to okomentujeme pouze velmi stručně a velmi telegraficky, protože Ludvík Lukšík, hlavní organizátor této skupiny, nebo jeden z organizátorů této skupiny, má spolupracovat s Petrem Hruškou, kteří měli údajně získávat do sítě svých firem peníze bankovními převody od osob jako Miroslav Pelta nebo Tomáš Pitr, ale i osob napojených na politiky z TOP 09 a ČSSD, Lubomír Oravec, Jiří Nouza, Ladislav Zoula, Pavel Kopačka nebo Karel Kapr, a měli být bílými koňmi na konci řetězce vybírané ty peníze. Samozřejmě jsem to nadnesl velmi, velmi zjednodušeně, ale co z toho jste měl možnost sledovat nebo monitorovat, kdybychom jaksi velmi telegraficky vylíčili tyto události, které můžou přeznamenávat, jak jsme řekli, i další díly? Já to řeknu možná trošku jinak, ale pokusím se na to odpovědět. Tahle ta akce, co se týče těch falešných nanodisků a pokusů vylákat do českého státu 4 miliardy korun, přinesla další informace, na kterých se vlastně zrodil nový případ. Já už jsem o něm mluvil. Týkal se firmy Skysoft a jestliže tady někdo se pokusil podojit v úvozovkách český stát o 4 miliardy, tak přes firmu Skysoft proteklo nějakých 7,5 miliardy. A Lukšík tam samozřejmě nějakou úlohu hrál a mám-li pár slovy nebo pár větami charakterizovat činnost firmy Skysoft, tak zatímco ta skupina kolem Lukšíka se v úvozovkách živila tím, že kradla DPH a prala peníze v malém, tak ve firmě Skysoft se jednalo o velkopraní peněz. Já nebudu říkat špinavých, protože nevím, jaký je rozdíl čistýma a špinavýma, nicméně peněz šustivých a opravdových. A principiálně to bylo jednoduché. Přišel zájemce a potřeboval dostat ze svého bankovního konta do své kapsy příklad 10 milionů korun. Tak přišel do firmy Skysoft, dostal fakturu na 10 milionů korun, které opravdu ze svého bankovního účtu poslal na bankovní účet firmy Skysoft a pak si do firmy Skysoft došel a dostal ty peníze na hotovosti. Samozřejmě, že nedostal celý 10 milionů. To by asi nefungovalo úplně. Ale principiálně to takhle bylo. Nešlo o pouhých 10 milionů. Za tu dobu, kterou jsem měl možnost popsat a i podle vyjádření z prostředí firmy Skysoft,
tak ta částka, tam, která tam protekla za 5 let činnosti této skupiny, tak tam proběhlo 7,5 miliardy korun. To znamená, že 7,5 miliardy korun různí lidé, různé firmy naposílali do firmy Skysoft a v podstatě stejnou částku zmenšenou o různé, jak bych to řekl, poplatek za služby tohoto typu, tak ty samý peníze si ty lidi zastrčili do kapsy. A teď asi je to, na co čekáte. A ano, mezi těmi lidmi a firmami, které tam tyto peníze posílali, byla některá jména, které jste jmenoval. Tedy bezprostředně po akcích Zenon z listopadu 2013 a akci Elis, daňové kobry z července 2014, následovala akce Skysoft, která vlastně byla otevřená těmito předchozími akcemi, protože zjištěné údaje otvírají dveře do dalších větších podvodů, ale o té si povíme třeba někdy příště, protože to je velmi rozsáhlá operace, kauza, architektonicky velmi náročná na vysvětlení a zpracování, protože máme mnoho ramen, mnoho odboček, mnoho výhýbek a tady je potřeba se uchýlit k určitým zjednodušením, abychom se v tom vyprávění bez namalovaných grafů, bez nějakých šipeček, chlívečků a tak dále, abychom se v tom prostě a jednoduše nestráceli. Takže to by bylo vše pro tento pořad. Naším hostem byl Pavel Vinč, bývalý analytik finanční správy. Pavle, já vám moc děkuju, že jste nás obeznámil s docela zásadními a velmi cennými informacemi, které se někde moc nezískají a neválí se takzvaně na chodníku. A budeme rádi, když vás budeme moc pozvat i někde příště a povyprávět si o třeba kauze Skysoft. Samozřejmě nemáte zač, dalo by se říct, ale vy jste ještě Vítku zmínil, že se to špatně vykládá bez obrázků, malůvek, šipeček a podobně. Má-li někdo zájem a tato problematika ho zajímá, tak právě na stránkách www.investigace.com ty aspoň některé obrázky a šipečky najde, takže to naše vyprávění dnešní nebo jeho část najde v nějaké grafické podobě právě tam a samozřejmě i věcí, které se týkají firmy Skysoft. A hlavně rád bych tady, aby nevznikal nějaký špatný dojem nebo falešný dojem, proč si vlastně o těchto věcech, Vítku, vyprávíme. Nejenom proto, abychom šířili o světu samozřejmě, a to není nikdy dost, ale tyto případy a speciálně případ firmy Skysoft nebyly policií dořešeny tak, jak by každý a soudný a normální člověk předpokládal. To znamená, zjistily se nějaké informace a ty informace jsou jednoznačné, není o nich žádná diskuze, je to tak a potvrzeno ze všech možných stran a výsledkem práce potom těch orgánů, který to mají za úkol vyřešit, v tomto případě větší části samozřejmě policie, zjistíte, že někde v polovině toho řešení jsme se nějak zastavili a skončilo se to tak jakoby v divné patové situaci. A to je něco, co si myslím, že by nemělo být, a to je i to, co mě vedlo ještě s dalšími lidmi k vytvoření těch stránek investigace.com, protože já na to nedokážu odpovědět, proč tomu tak je. Já jenom vím, co se podařilo zpracovat, já vím, co se na ten stříbrný podnos nebo na ten pomyslný talíř s tou svíčkovou naservírovalo a jestliže vám v kuchyni naservírují vynikající biftek ze svíčkové a ke stolu se dostanou švestkový knedlíky, tak někde na cestě je chyba. No. Někde se to zadrhlo. A mě by hrozně zajímalo ta odpověď na tu otázku, kde se to zadrhlo a proč. Protože zatímco jinde třeba ta spolupráce a ta práce té policie byla úplně excelentní, protože ten případ těch nanodisků, příprava, dejme tomu, dvouměsíční a pak už to jelo jak na drátkách, tak tady to nefungovalo. A rád bych znal odpověď. Možná, že ta odpověď bude zajímat i vaše posluchače. To záleží na každém z vás. Tak
a o tom si budeme vyprávět příště ohledně firmy Skysoft a dalších podvodech. Pavel Vinč, bývalý analytik finanční správy, byl naším hostem. Pavle, ještě jednou vám děkuji, mějte se hezky. Taky, mějte se hezky a děkuji za pozvání. Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout, milí posluchači, v MP3 formátu na stránkách svobodný-vysílač.cz a nebo se můžete vypravit na můj YouTube kanál youtube.com/c/radiosv/studio/tapinradio a tady můžete v pravé horní části obrazovky kliknout na odběr kanálu, abyste nezmeškali žádnou z premiér, které budeme postupně přinášet na tomto kanále, a můžete také kliknout na symbol zvonečku, abyste byli i e-maily upozornění na nastávající premiéru různých pořadů a různých kauz. To by bylo všechno od mikrofonu. Nová zdraví Vítek, přeju příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů svobodného vysílače a těším se s vámi příště naslyšenou. Hezký zbytek večera.